Dnes vám ukážu, jak úspěšně rozmnožit pancéřníčky. V tomto případě jde o albíny. Základem úspěchu je pořídit si mladé a vitální rybky. Samozřejmě nejlépe od nějakého chovatele. Koupě v obchodu s akvarijními rybkami je vždy za sázkou do loterie, protože nikdy nevíte, jak dlouho ryby mají na skladě. Mohou být podvyživené, protože v prodejnách je zcela jistě nebudou překrmovat. Nejlepší je si koupit kolem 20 rybek, a ty krmit, co to jen nejde. Žerou úplně vše, ale nadživé nítěnky opravdu není. Při vydatném krmení, zhruba tak po 5 až 6 měsících věku rybiček, už poznáte samce a samice. Samičky se začnou zakulacovat a celkově jsou statnější v těle. Sameček má naopak tělo protáhlé a je i menší. A v této době už si začněte vybírat chovné ryby. Musí to být ryby ty největší a nejvitálnější. Pokud chcete třít jednu samičku, tak pak je zapotřebí jí dát 2 nebo i 3 samce, aby bylo co nejvíce jiker oplozených. V hejnu poměr 1:3 není nutný, protože všechny samičky se naraz třít nebudou, ale samečkové ano. Pokud budete třít ryby jako já v hejnu, tak poměr samců a samic může být přibližně stejný. Samotné tření probíhá nejčastěji po ránu a může se protáhnout až do odpoledne. Každá dobře živená samička je schopná naklást desítky jiker, ale klidně 100 až 150. Sameček svolnou samičku obeplouvá a snaží se jí dostat před tlamku. Pokud samec samičku udrží na místě a její tlamka se dotýká jeho bříška, tak sameček se prohne a začne vypouštět sperma. Samička z břišních půd utvoří jakousi kapsičku a vypustí do ní od 1 do 5 jiker. V tuto chvíli dochází k oplodnění. Pak samička na pár vteřin odpočine a hned začne jezdit po nádrži a hledat místo k odložení jiker. Každá samička má své oblíbené místo a tam umisťuje celou snůšku jiker. Před samotným nalepením jiker na místo ještě samička tlamkou očistí podklad, aby jikry byly pokud možno v čistotě. V přírodě anebo v osázeném akváriu lepí jikry na tvrdé rostliny anebo na větší kameny. V komerčním akváriu, jako u mého, si vybere místo na skle, někdy i třeba na filtru. Je nezbytné, aby v nádrži byly neustále živé nítěnky. Pokud ne, tak ryby začnou své jikry požírat. No, teď bylo krásně vidět, jak nalepila samička jikry na sklo. Tak tady je vidět zase další výtěr. Zase tak krásně samička prohnula a slepila břišní ploutve k sobě a už tam padou jikry. Vorazí. Začne hledat místo na uložení jiker. Tady samička úplně převálcovala a už zase padaly jikry. Tak, tady je krásně vidět, jak samička tlamičkou a fouskama čistí podklad. Aby ty jikry dobře byly vidět, tak tam i svítím. Tak. A hned pod ní je další samice, která hledá místo na uložení jiker. Někteří samečci jsou úplně vyčerpaní, tak jenom tak odpočívají. Za chvíli naberou sílu, zase budou nahánět samičky. No, kvalita tohohle záznamu díky světelným podmínkám není až tak dokonalá, ale vše důležité je vidět.
tohle je úplně super záběr, jak sameček se prohnul. Sperma samozřejmě vidět není, ale jikry, jak spadly do kapsičky vytvořené spoutí, vidět je. Samička odpočinula a už zase jde na své oblíbené místo a bude lepit ikry. No, teď je vidět, že má v kapsice jenom pouhý dvě. V tom čištění jsou docela důkladní, je vidět, že si dává na čas. Tak, a už jsou tam přilepeni. Tak a další výtěr. A ty záběry ani není potřeba komentovat, každý vidí, co se děje. Samotný tření probíhá většinou na dně, ale občas i prostě v prostředku nádrže sameček samičku přemluví. No, jako třeba teď je to vidět, no. No, teď třeba jedna jikra upadla, to se prostě stane. Tak zase nalepí. Tak a po skončení tření je nutné jikry přemístit do jiné čisté nádržky, samozřejmě s čerstvou odstátou vodou. Já to dělám tak, že odpustím schopné nádrže vodu, aby jikry zůstaly na suchu a prstem je sbírám a doslova rozdrolím v připravené nádržce. Když jsou opravdu velmi lepivý a snadno přilnou na prstě, takže nemusíte se bát, že byste je ztráceli. Zároveň jsou i velmi pevné a velké, takže poničení při veškeré opatrnosti nehrozí. Rozdrbuji je na jednotlivé jikry a to z toho důvodu, že některé jikry jsou přece jenom neoplozené a líhnutí u těch palátů trvá přibližně tak 4 až 5 dní a je to všechno závislé na teplotě vody. Zdravá jikra během těch 4-5 dnů, co se líhne, může být nakažena tou plesnivou a pak ta výtěžnost je samozřejmě rapidně nižší. A protože se ty samičky ve tření střídají, tak je možné odebírat jikry téměř každý den, samozřejmě podle počtu nebo podle velikosti toho chovního hejna. Jikry tedy nejprve rozdrobím na tu zadní polovinu dna a další den zase na tu přední. Jo, opatrně naberu. Jikrám se nic nestane, vydrží na suchu poměrně dlouho. Jo,
rozdrobit, ty, co zůstanou nalepený na prstech, tak sundat. Když se povede, aby to byla každá jednotlivá jikra zvlášť, je to prostě úplně to nejlepší, co může být. Ale zas tak dokonalé prostě není šance to udělat. Tak, mám tady následující den, který už jsou odebraní ze včerejška a opět nádrž oblepená jikrama. Opět jsem teda odpustil vodu a budu přeměstňovat jikry na přední polovinu dna. Tím budu mít pokryté celé dno a akvárium je maximálně využité. No ale na příště samozřejmě už musím jikry přendávat do dalšího akvárka. Jinak po vylíhnutí plůdku je potřeba sledovat, když stráví žloutkový váček, hned poté je třeba krmit. Jo. Je tam nejlepší taková ta živá žábrožka, ale lze plůdek odkrmit i mikrami nebo umělou potravou. Ale to vám ty rybky pak zase neporostou. Jo. Je to... Prostě žábrožka je fakt v současnosti asi to nejlepší, co může být. Četl jsem i v literatuře, že se úplně těm, jakoby to první krmení má, nebo na to první krmení má používat sediment ze dna, to znamená výkaly rybiček, ale to mi připadá jako kravina krmit ryby hovnama, když to řeknu takhle prostě. V takovéhle nádržce, má to zhruba tak 30 litrů, tak rozplavený plůdek vydrží 14 dní, maximum 3 týdny. Samozřejmě je třeba obměňovat vodu. Jo. Nejsou chvilostiví na to, aby jste jim dávali čerstvou vodu z vodovodu. Je jim to jedno, když vyměníte tak třetinu vody každý den, ideální věc. Nejnáchylnější jsou prostě na to, aby se zkazila voda. Takže krmit jenom tolik, kolik se žerou, po případě zbytky potravy odstraňovat. Tak, krásně využitá nádrž. No, co na závěr. Když se budete držet mých rad, tak takovéto henko malých palátů vám bude odměnou. Tohle to jsou zhruba tak 2,5 měsíce mladé rybičky, připravené už k prodeji, mají přibližně tak 3 cm na dílku. Jsou mezi nimi i závojová forma, ty budou samozřejmě nepatrně delší. Nezbývá než popřát hodně štěstí, ať se vám daří.